sobotu 11. března proběhl ples dobrovolných hasičů v Třeboradickém Maximum restaurantu, který velitel sboru hasičů Michal Linhart uspořádal ve spolupráci s městskou částí Praha-Čakovice. Program jako takový začíná v 8 hodin, kdy začne vlastně svoji hudební produkci Plzeňský Express. Přibližně ve 8:45 bude jediná dnešní kulturní vložka, kterou předvedou naši junioři, respektive mladí hasiči sboru dobrovolných hasičů v Miškovicích. A pak samozřejmě nebude chybět tombola, která je jak jinak než bohatá a bude losována dvoukolově s tím, že první část tomboly bude losována přibližně v 10:30. Každoročně konaný ples přilákal nejen návštěvníky z Čakovic, ale z celé Prahy. Akci doprovázela kapela Plzeňský Express, která již 10 let spolupracuje s organizátory. Večer zpestřilo dětské vystoupení malých hasičů, které si pochvaloval i místostarosta Jiří Vintiška. Letošní průběh večera je zatím moc pěkný. Kulturní vložka, kterou si připravili mladí hasiči, byla neuvěřitelným překvapením. Myslím si, že nás všechny potěšila, bylo to velmi milé a jsme moc rádi, že naše hasičská jednotka má i takhle silný oddíl mládeže.